Já vás tady vítám, dobrý večer. Moje jméno je Lidie Valešová a budu vás zase tímto setkáním nějakým způsobem provázet, takže já tady rovnou přivítám manažerku projektu Kateřinu Lichtenberkovou, ředitele odboru všeobecného vzdělávání za NPI, pan Kamil Uber. Dobrý večer. Dobrý večer. A samozřejmě náš velice milý externí host, zástupce MŠMT, pan Jan Jiterský. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za to milý, to je poprvé dneska. Tak já to budu opakovat pokaždé, abyste se to věděl. A já už teďko tedy předávám slovo panu Kamilu Ubrovi, panu Jiterskému a poprosím je, aby nám řekli něco k dotazům, které nám zbyly z minula. Děkuju. Tak já možná, jestli můžu se takhle chvíli chopit té role, tak první téma, které tu máme, tak je rámcový učební plán a disponibilní hodiny. Bylo to téma, které hodně tady jiskřilo minule, před tím měsícem. A jsou tady k tomu ještě otázky. Bude pro jednotlivé ročníky stanoven maximální týdenní rozsah hodin, nebo si to stanoví školy také sami? Jo, tak jestli můžu začít v tomto ohledu se nechystá žádná změna od současného stavu, to znamená, stále bude stanoven maximální počet hodin pro jednotlivé ročníky. Teď tam máme aktuálně i minimální počty hodin a o tom asi ještě třeba můžeme vést diskuzi, jakou funkci stanovení minimálního počtu má, když máme stanovený ten maximální a taky celkový počet hodin za jednotlivé stupně, tedy za první stupeň a za druhý stupeň. Tak to bude zachováno. A jestli můžu hned na tu druhou otázku, když se navýší disponibilní dotace, tak se asi předpokládá, že si žáci budou některé předměty volit. Ano, to se předpokládá, protože jdeme směrem k rozvoji individuálního potenciálu každého žáka, k posilování jeho spolu zodpovědnosti za vzdělávání a s tím úzce souvisí i volba. To znamená, počítáme s tím, že část těch disponibilních hodin by měla být volitelná pro žáky. O tom ještě určitě povedeme nějakou jako odbornou diskuzi, jak velká je to část a jak komplikované je to pro jednotlivé školy, co do třeba velikosti a organizace může být, abychom nenastavili nějakou povinnost pro školy, která by jim způsobila nějaké velké provozní těžkosti. Bude na to reagovat PH Max? No, to asi nejsem schopen v tuto chvíli říct. Každopádně je nutné říci, že pokud něco bude v RVP a bude to povinná součást vzdělávání, tak na to musí reagovat i financování té práce. To znamená, vždycky to PH Max musí odpovídat tomu, aby byl skutečně realizován ten povinný obsah vzdělávání, který bude součástí RVP. Takže asi na to reagovat bude, ale asi nejsem v tuto chvíli schopen říct, v jaké výši a jak velká ta disponibilní část v té volitelnosti bude, protože ono to u každé školy může být třeba trošičku jiné. Děkuji. Já jenom ještě pro kontext jsem si uvědomila, že tady mohou být lidé, kteří tady minule nebyli, kteří jsou tady s námi poprvé, tak jenom a nedala jsem k tomu kontext. Tak jenom vycházíme ze zadání pro NPI ČR, které bylo zveřejněno 1. února jako doplnění hlavních směrů revize jako toho rámcového dokumentu. Oba ty dokumenty jsou ke stažení na stránkách projektu a když tak poprosím kolegyně, se by do chatu hodila nám přímo odkazy, abyste se na to mohli podívat, takže reagujeme na to už vlastně to, co je v tom zadání. Tak, pojďme. Chceš, Kamila, ještě něco doplnit? Jo, já jsem jenom chtěl říct, že jsou na stránkách NPI, odkaz budete mít a určitě si alespoň dokument zadání pro NPI přečtěte, vy, co jste ze základních škol, velmi, velmi doporučuji. Je to útlý dokument, srozumitelný, takže doporučuji kouknout se do něj. Tak můžeme na další otázky. Tak, další otázka se týká, nebo další okruh se týká tvorby školních vzdělávacích programů. Zase zadání vlastně mluví o tom, že budou minimálně 3 modelové školní vzdělávací programy. A tady je k tomu otázka, zda budou tato modelová ŠVP zpracována v INSPISu a jestli bude nějakým způsobem možno využít stávající ŠVP, které už v INSPISu nyní jsou. Tak to je asi na mě. Takže
V rámci přípravy podpory pro školy uvažujeme a už částečně připravujeme takový systém, aby bylo pro vás ve školách snaží se vytvořit svůj školní vzdělávací program. A z tohoto pohledu ano, dává logiku, aby i modelové školní vzdělávací programy byly v INSPISu, tak aby když budete chtít některé jejich části použít, abyste si je mohli celkem snadno to, co budete potřebovat, přetáhnout do toho svého školního vzdělávacího programu. Tady jenom, když o tom mluvíme, tak ono to bude technicky snadno, ale to, o co nám jde do budoucna, je, abyste si vytvořili takový školní vzdělávací program, kterému budete rozumět, který bude šitý vám na míru a který vám bude oporou při výuce v hodinách. K tomu chceme i vám dát podporu v rámci velkého projektu, který připravujeme, tedy nejen pro vás, kteří modelový školní vzdělávací program nevyužijete, ale i pro vás, kterého budete nějakým způsobem chtít využít, tak i vám chceme nabídnout určitou podporu, jak v takovém případě postupovat. Tak, co se týče využití stávajícího ŠVP, tak to vám v této chvíli nemohu slíbit, je to ještě na nějakých dalších jednání s Českou školní inspekcí, která INSPIS provozuje. Pravdou ale je, že ten nový rámcový vzdělávací program může být v něčem odlišný a v tom případě to mechanické, automatické použití stávajících školních vzdělávacích programů nemusí být tak snadné. Takže to už si reagoval i na tu druhou otázku, jestli jsem tomu dobře rozuměla. To znamená, jestli se má upravit nyní školní vzdělávací program nebo počkat na novou úpravu. Tak. Když vlastně aktualizovali. Honzo, nechceš si to vzít? No, klidně. Vy byste měli mít školní vzdělávací program, který je v souladu s platnou úpravou rámcového vzdělávacího programu, tak jak je stanoveno i náběhové období. To znamená, do platnosti nového inovovaného rámcového vzdělávacího programu byste měli mít aktuální školní vzdělávací program. My máme samozřejmě harmonogram, který komunikujeme, to znamená povinný začátek podle nového RVP minimálně v prvním a v šestém ročníku v září 25. A já předpokládám, že pokud to takto bude, tak v tu dobu už budou muset být upraveny vaše školní vzdělávací programy podle aktuální úpravy RVP, který prošel malou revizí. Takže ano, bude potřeba upravit školní vzdělávací program s tím, že nový rámcový vzdělávací program by třeba v oblasti ICT nemusel přinášet tak velké změny. To znamená, to, co tam upravujete nyní, předpokládáme, že z velké části třeba bude kontinuálně zachováno. Ale tohle všechno budeme vědět až při prvních výstupech pracovních skupin jednotlivých vzdělávacích oblastí a oborů, kde budou formulovány očekávané výstupy. Takže za sebe říkám, je potřeba mít školní vzdělávací program v souladu s platnou verzí RVP a jestli to bude znamenat, že si ho musíte upravit, tak určitě to tak bude. A rovnou se ještě podívám na tu otázku, pokud budeme tvořit RVP znovu, bude ČŠI opět kontrolovat užití zakázaných slov, například učit, znát a tak dále. Já se omlouvám, ale... To má být asi ŠVP teda. ŠVP asi. Mm-hmm. Dobře, tak i tak úplně si nedovedu představit, jestli máme nějaký seznam zakázaných slov, které ve školním vzdělávacím programu máme mít. Já si úplně prakticky nedovedu představit, že by něco takového probíhalo a předpokládám, že pokud vytvoříme modelové školní vzdělávací programy, tak budou spíš inspirací pro to, co v těch školních vzdělávacích programech má být,
A to, jestli tam bude nějaké zakázané slovo učit umět znát, asi nebude úplně na závadu tomu, pokud podle toho inovovaného školního vzdělávacího programu budete realizovat výuku ve vašich třídách. Nevím, jestli... A možná jenom k tomu takový dovětek. My také, jak připravujeme nové RVPčko nebo upravené RVPčko, tak existují slovesa, která vám ve školách mohou usnadnit pochopení toho, co vlastně s těmi dětmi dělat, ale ani já si nejsem vědom toho, že by nás Česká školní inspekce kontrolovala, kdybychom použili nějaké jiné sloveso zrovna v nějakém případě. A pokud předpokládám, že pokud by se vyjadřovala někde nebo vyjadřovala se i v minulosti k tomu, co máte v ŠVP, tak předpokládám, že to bylo spíš na základě nějakého námětu, zda ty věci neudělat jinak, než na základě toho, že je něco někde zakázané. Taky si to úplně nedokážu představit, ale tady se to praví docela přesvědčivě. Honzo, co říkáš? Jo, tak možná ten tazatel, kdyby nám poslal nějaký konkrétní příklad toho, co bylo vytčeno, že je užíváno jako zakázané slovo, abychom s tím mohli nějak pracovat. Já si to fakt prakticky nedokážu představit, že by někdo řešil formulace a formulační věci ve školním vzdělávacím programu. Ale mohlo, tím neříkám, že se to nemohlo stát. Pokud takový postřeh máte, prosím, pošlete nám ho a určitě se na to podíváme. Tak, já se omlouvám, ale už se nám množí dotazy ve slajdu, takže já vás trošku popoženu. Určitě, tak pojďme na téma učivo. Jaký má smysl vyškrtnutí výstupu a zachování učiva a naopak? Logičtější vidím buď oboje zachovat nebo oboje vypustit. Je tedy jako učivo povinné, na základě to je nějaká formulace, a pokud nebude učivo součástí RVP, zůstane povinnou součástí ŠVP? Já si řeknu k tomu vypuštění. Nevím o tom, že bychom chtěli nebo že by se plánovalo vyškrtnutí očekávaných výstupů z rámcového vzdělávacího programu. Naopak, formulace očekávaných výstupů je vlastně jako stěžejní a velmi podstatná věc, která by měla definovat i v souvislosti s formulací nějakých ověřovacích a ukázkových úloh, co bude vlastně obsahem toho vzdělání. A protože mluvíme o tom, že očekávané výstupy by měly být formulovány kompetenčně a dovednostně, tak a to znamená, že mohou být naplňovány prostřednictvím různého učiva, tak nám nedává úplně smysl, abychom učivo jako něco, co může být doporučené, ukázkové, co může být nabídka pro to, jak dosáhnout toho očekávaného výstupu, mělo být součástí dokumentu, který by měl zavazovat školy k tomu, co školy mají vytvářet, dělat a realizovat. Proto ta pracovní skupina expertů nebo skupina expertů rozhodla o tom, že učivo nebude součástí tohoto závazného dokumentu, bude těsnou součástí, bude ukazovat, jakým učivem může být naplněn ten očekávaný výstup, ale naopak očekávané výstupy budou tou povinnou součástí rámcového vzdělávacího programu. Takže smysl to dává, zachováváme očekávané výstupy, učivo bude těsnou přílohou nebo metodickou podporou k tomuto závaznému dokumentu. A co se týká doporučení, jestli má být učivo povinnou součástí ŠVP, no v tuto chvíli o tom přemýšlíme, že ano, protože vy vlastně na úrovni školy ve školním vzdělávacím programu budete deklarovat, pomocí čeho budete ty očekávané výstupy naplňovat. To znamená, že na úrovni školy ve školním vzdělávacím programu už ta distribuce toho učiva bude závazná a bude uvedena ve školním vzdělávacím programu. A k tomu dostanete jako školy modely minimálně 3 ukázkových modelových školních vzdělávacích programů, které i to učivo jako nabídku budou obsahovat.
Já možná bych tomu ještě doplnil jednu věc. Ano, v RVP s vysokou pravděpodobností učivo přímo nebude jako samostatná kategorie, to tam nebude. Zda se někde nějak bude objevovat ve výstupech, to se stát samozřejmě může, kde to bude velmi účelné, ale jinak uvažujeme spíš o, řekněme, obecnější formulaci výstupů s tím, že těch výstupů je možné, bude možné pravděpodobně dosáhnout s použitím různého učiva, ale to, co bychom neradi, aby k tomu jednomu výstupu jste používali všechno učivo, které bude uvedené jako příklad možného použití, abyste jako všechno to dávali těm dětem, protože tam opravdu jde o to potom uvážit, co je účelné, co vám je blízké, co vám je v komunitě blízké, pro dosažení toho obecně formulovaného očekávaného výstupu. Tak, pojďme na to poslední část, která už je víc konkrétní, ale první otázka je taková koncepční. Jak budou do programu konkrétních předmětů i prakticky zahrnuty klíčové kompetence, průřezové témata a tak dále, tak aby si je žáci opravdu osvojili a splnili svůj smysl? Tak to jsou věci, které právě teďka řešíme, abychom nabídli pracovním skupinám oborovým či oblastním, jak dál postupovat. A ta úvaha, která je obsažená v tom zadání pro NPI, je zhruba taková, že my naformulujeme očekávané výstupy nejen pro jednotlivé vzdělávací obory, případně oblasti, ale také pro klíčové kompetence a průřezová témata. A to vlastní promítnutí bude možné, abyste si udělali ve školách. Nicméně je zcela jasné, že některé očekávané výstupy oborové přirozeně v sobě budou zahrnovat i rozvoj některých klíčových kompetencí. Je pravděpodobné, že některá průřezová témata, některé očekávané výstupy budou velmi logicky patřit do některého z oborů, takže ho tam rovnou přesuneme. A je také jasné, že tentokrát nechceme tu tíži, jak ty klíčové kompetence promítat do očekávaných výstupů nebo do výuky v příslušných předmětech na úrovni školy. Takže k tomu právě budou sloužit i modelové školní vzdělávací programy, kde bude příklad, jak například je možné klíčové kompetence do těch jednotlivých předmětů promítat. Totéž se týká potom průřezových témat, která eventuálně zbudou jako samostatné očekávané výstupy. Tak a teďka velmi dva konkrétní dotazy. Malé revize zmizely z výstupu oblasti obrany státu, mimořádných situací a jiné. Chystá se ve velké revizi zavedení něčeho jako pokosu civilní obrany? Oni, velmi konkrétní dotaz. Tak, oni úplně nezmizeli, tak jak já jsem akorát v té době nastoupil do Národního pedagogického institutu, tak to byl jeden z prvních takových úkolů podívat se na to, jak to tam je, tak si vzpomínám, že jsme se tím zabývali. Ono to v nějaké podobě v RVP zůstalo a co se týče nového uspořádání, tak předpokládám, že vlastně témata, která se dostanou do toho společného základu, budou formulována s ohledem na to, co je podstatné pro další život a já předpokládám, že problematika obrany státu, jednání v krizových situacích, že to jsou témata, která se tam určitě nějakým způsobem objeví, byť možná na trošku širší, obecnější úrovni, ale určitě pak najdete v modelovém školním vzdělávacím programu. Tak a poslední otázka se týká dalšího cizího jazyka. Už jsme dlouho neměli tady to téma. Tak jakým způsobem chcete zjistit, zda je povinná výuka neopodstatněná do druhého cizího jazyka? Takže jestli tomu dobře rozumím, tak čím jakoby podpoříme to, že je ten směr jako druhý cizí jazyk udělat jenom jako volitelný?
My jsme zadali České školní inspekci šetření právě v oblasti dalšího cizího jazyka. Měla by se podívat na to, jestli ta výuka je efektivní, jestli dochází k naplňování očekávaných výstupů a v jaké míře a jestli vlastně přináší ta povinnost výuky dalšího cizího jazyka to, čím je často ta povinnost argumentována. Mimo jiné také poznáním kulturních odlišností zemí, které tím dalším cizím jazykem hovoří. Tak chceme, aby se Česká školní inspekce podívala na to, jestli ta povinnost všechny tyto cíle naplňuje a jestli mimo jiné taky přináší lepší porozumění další tomu prvnímu cizímu jazyku. Prostě podívat se na všechny ty argumenty, které na jedné i na druhé straně jsou zmiňovány. Není to prosím zadání, které by mělo dokázat, že je neopodstatněná, ale chceme skutečně přinést nějaké relevantní informace a data o tom, jak vlastně výuka dalšího cizího jazyka v České republice probíhá a s jakými výsledky. A na základě toho samozřejmě můžeme přehodnotit ten návrh, který stále trvá a to, že školy budou další cizí jazyk povinně nabízet a také k němu budou nabízet nějakou alternativu a žák si ten další cizí jazyk vybrat nemůže. Tak na toto téma bych sice rád ještě promluvil a nebudu už zdržovat lídy a další otázky, které máme ve slajdu. Tak děkuju moc, děkuju za tenhle ten úvod. Já myslím, že jsme tak akorát téměř doběhli tu první půl hodinku. Ano a ještě to... jenom, asi to nechám tobě lídy, jak lidně nebo komentovat tenhle ten slajd. Jenom takové shrnutí. Tak jenom shrnutí, takže samozřejmě informace na webu Velké revize ZVRVP. Důležitá informace určitě pro vás je, že k 13.3. budou zveřejněny dokumenty koncepce revize vzdělávací oblastí a oborů. Bude k ním samozřejmě i formulář, přes který bude možné položit otázky k těmto dokumentům. Ne připomínky, ale dotazy, pokud něčemu nebudete rozumět, budete se chtět na něco zeptat, něco vám tam nebude jasné, bude tam ke každé té koncepci přiložen formulář, který budete moci vyplnit. Ano, pan Uber se hlásí. Jo, já jsem chtěl jen tady k té koncepci říct, že je to takové základní zamyšlení jednotlivých týmů nad tím, jak dál rozvíjet vzdělávací oblast a obory v ní sdružené, takže tam najdete nějakou stručnou analýzu a potom je tam úvaha o vztahu ke klíčovým kompetencím, je tam úvaha o tom, kde jsou ty základní změny, která ta pracovní skupina si představuje udělat, ale rozhodně tam prosím zatím nehledejte konkrétní očekávané výstupy, protože k tomu se budeme teprve dostávat. Tak abyste nebyli natěšení a následně zklamaní, že tam nenajdete něco, co byste tam už čekali. Takže očekávané výstupy tam nejsou, ale je tam základní koncept jednotlivých vzdělávacích oblastí a oborů a snažili jsme se, aby to nebylo příliš dlouhé a dalo se to přečíst. A já začnu ale možná tím, co už máme ve slajdu, protože tam máme něco k tomu úvodu, tak jenom dvě zakázaná slova, která tady byla zmíněna, tak v chatu se objevilo, že se nesmělo používat slovíčko umí a ve slajdu nám bylo řečeno, nebo nám někdo napsal, že se nesmělo používat slovíčko rýsovat, tak to je jenom... Ano, já myslím, že reakce všichni jsme viděli, tak už není třeba komentovat. Já bych jenom zopakoval, Lidie. Já bych jenom zopakoval, že opravdu, tak jak to vnímám já, tak jsou slovesa, která vám učitelům mohou jako víc napomoci a navést k tomu, čemu vlastně to dítě vést. A to je všechno jinak. A ještě jedna zakázaná věc. Slovesa už bych asi nechal spát. Ano, ale tak objevilo se to tam, tak ať to nemusíme řešit příště. Tak, aby nám to nezbylo do příštího vysílání. Tak a ještě je tam jedna věc a to je zase k inspisu ještě, než předám tady slovo, už vidím, že se hlásí pan Šerkézy, tak jste v pořadí, ale ještě tady mám ve slajdu jeden dotaz, který se týká právě inspis. Tak tady přímo píše pisatel, že inspis je beznadějně zastaralý, připravuje se nějaká inovace, původně měl být přeci vytvořen nový systém v NPI, ne? Otazník. Tak
Co se týče INSPISu, tak to, o čem jednáme s Českou školní inspekcí, je, že INSPIS vyžaduje, pokud vlastně bude mít splnit ty nároky, které jsou formulované v hlavních směrech, tak bude potřebovat podstatnou inovaci. A o tom jsme již s Českou školní inspekcí hovořili a oni jsou si toho vědomí, byť je pravdou, že ta inovace asi proběhne na fáze, ale rozhodně ty základní předpoklady, to znamená usnadnění práce s těmi jednotlivými dílčími částmi, dílčími výstupy, převod z RVP do INSPISu, to všechno chceme udělat tak, aby to bylo pro vás jednodušší a stravitelnější. Druhá věc je ta otázka, tady zda musí být ČVP v INSPISu, to pokud vím, nemuselo být ani dnes, to je na rozhodnutí školy, jakým způsobem vlastně si školní vzdělávací program vytváří a jak jeho následně zveřejňuje, respektive poskytuje k nahlédnutí. A pokud vím, Honzo, tak se připravuje i úprava zákona, tak aby vlastně se rodičům ten přístup zjednodušil. Jo, no, potvrzuji, jednoduchá změna, tak jak teď máme v zákoně napsáno, že školní vzdělávací program by měl být někde umístěn, anebo by k němu měl mít přístup na vyžádání kdokoliv, tak ta změna spočívá v tom, že bude umožněn dálkový přístup k tomuto dokumentu. Tak my jsme jednali s Českou školní inspekcí o tom, že by bylo fajn, kdyby i ten váš školní vzdělávací program už nemusel být jenom ten dokument PDF-kový, ale aby i ten si mohli rodiče nebo vy ze škol prohlížet nějakým lepším interaktivním způsobem, takže i o tom jsme jednali a určitě je to varianta, ke které se určitě časem dopracujeme. Tak, já děkuji. Jestli k tomu už nejsou žádné další připomínky, dotazy, tak bych tedy předala slovo panu Šarkézemu, který se hlásí. Dobrý den. Já jsem v médiích zaznamenal, že by se mělo zrušit známkování u žáků prvního až třetího ročníku. Přímo to říkal pan ředitel odboru Ministerstva školství Černý, ale vlastně v tom zadání ani v těch hlavních směrech jsem nic takového nenašel. Tak jsem se chtěl zeptat, jak to přesně je, jestli už je to rozhodnuté, nebo jestli se o tom jenom uvažuje. Tak děkujeme za dotaz. Tak velmi stručně, je to v návrhovém znění dlouhodobého záměru rozvoje vzdělávací soustavy České republiky na roky 24 až 27, takže to není v zadání pro NPI, protože to vlastně není věc, kterou by NPI mělo rozhodovat a nastavovat. Je to nějaká legislativní změna, to znamená v dlouhodobém záměru, který je aktuálně zpracováván a bude připomínkován a bude schvalován, tak to je součástí tohoto dokumentu a bude to součástí implementačních karet. A samozřejmě, že by to mělo podpořit i ty změny, které v rámci revize plánujeme, je to prostě součást velké mozaiky s tím, že revize je jeden ze střípků, změna způsobu hodnocení v prvním až třetím ročníku je další střípek, pregraduální příprava, další střípek, těch věcí je poměrně hodně a je to jeden velký komplex skutečností, které do sebe musí zapadat, aby ta změna skutečně proběhla. Tak jsem si, Honzo, chvilku říkal, že aspoň něco se nám vyhne, ale v zápětí jsem si představil, že asi bude k tomu potřebná nějaká metodická podpora, že jo? Ano, tak opět reakce výmluvná. Takže můžu požádat ještě o upřesnění, teda od jakého roku by se to povinně zavádělo a jestli třeba k tomu ještě bude nějaká diskuze učitelů, že pokud vím, tak se neznámkuje možná na 5% škol, takže je to vlastně změna, která jako je vlastně velice jako radikální zhora a nezaznamenal jsem nějakou diskuzi.
Ano, změna to je radikální z toho důvodu, o kterém hovoříte, že se to bude týkat ta změna poměrně velkého množství škol. To, jestli se nevede diskuze o tom, zdali známkování anebo formativní hodnocení má nějakou roli a přínos pro vzdělávání, tak ty diskuze se vedou poměrně dlouho a tam bych řekl, že už jako není moc sporných věcí. To, že to bude znamenat velkou změnu pro velkou část škol, to samozřejmě připouštíme. Na druhou stranu, tak jak o tom mluvil Kamil, ta změna nemůže být nařízena bez potřebné podpory ze strany NPI, ze strany ministerstva školství a ze strany ministerstva školství mimo jiné tím, že se upraví vyhláška a dají se k dispozici školám nové formuláře nebo doplní se formuláře pro vysvědčení, které poskytování třeba kriteriálního hodnocení školám výrazně usnadní. Takže ano, ta změna je velká co do počtu, ale nemyslím si, že bychom nevedli tu diskuzi o tom, zdali je potřebná či nikoliv. A jestli můžu využít toho, že mluvím, tady se někdo, ne někdo, Peťa Kepertová se ptá, jestli bude povinnost škol využívat pro tvorbu školního vzdělávacího programu INSPIS. Ne. My i v hlavních směrech mluvíme o tom, že ten systém, který chce systém nebo nástroj nebo prostředí, který chceme dát školám k dispozici pro tvorbu školního vzdělávacího programu, bude nabídka, jak tu práci usnadnit, a nebude to povinnost škol tento systém využívat. Takže nemusíte se bát, pokud to bude inovovaný INSPIS, že bychom nutili všechny školy ten systém využívat, ale věřím, že se podaří upravit nebo vytvořit takový systém, který skutečně bude školám práci se školním vzdělávacím programem usnadňovat i třeba tím, že chceme, aby školní vzdělávací program a ten systém byl navázaný na školní informační systémy, ve kterých vyplňujete třídnice, abyste nemuseli tvořit a pracovat v několika systémech, ale ty systémy byly vzájemně provázány. Takže já doufám, že to bude úspora a že ta povinnost určitě se neplánuje a nebude. Tak já děkuju za odpověď. A jenom se zeptám, jestli pan Veterník má ještě něco k tomu, co jsme, o čem jsme tady mluvili, nebo má jiný dotaz, protože jenom jestli můžu poprosit. Já mám dotaz jedinej, že jsem z toho neslyšel tu odpověď s dovolením. To znamená, protože ta otázka zněla od pana Sarkozyho, od kdy to bude a jestli to bude povinné. A tu odpověď jsem stále neslyšel. Ale možná, že jsem jenom se přeslech. V každém případě prostě bych chtěl vědět tu odpověď na tu otázku. To znamená, jestli to bude povinné, že budou zrušené známky a od kdy. Tak, děkuji. Tak ano, mohu poprosit ano, pokud dlouhodobý záměr bude i vládou České republiky schválen v tom návrhovém znění, se kterým přicházíme, tak povinné to bude v prvním až třetím ročníku a ten termín samozřejmě se musí odvíjet od důkladné přípravy metodické podpory, tak jak jsem o tom mluvil, a mělo by to jít v souladu s tím, jak bude schválen nový rámcový vzdělávací program. Je to balík věcí, který musí se vzájemně doplňovat, nelze udělat jedno bez druhého, to znamená... Děkuji, moc krát pochopil jsem, děkuji. Prosím, možná se na chvilku přesuneme do slajda a tam je dotaz na pana Jiterského, vlastně navazující na minulý měsíc, kdy bylo avizováno, že bude tedy vypořádání připomínek k hlavním směrům a otázka tedy je, kdy to tedy bude. Rád bych odpověděl, že to bude hned, ale nejsem schopen to teď říct. Vypořádání hlavních nebo připomínek hlavním směrům proběhlo tak, že všechny připomínky byly vyhodnoceny a ty relevantní byly zapracovány a jediné, co nám chybí a co ještě nemáme, je formálně to vypořádání zveřejnit. Máme od téměř všech garantů jednotlivých částí hlavních směrů toto formálně připraveno, ale nemáme to od všech. Tak jednou z variant je, že budeme to vypořádání zveřejňovat po částech, anebo
se pokusíme i ty zbylé garanty, kteří ještě to vypořádání nedodali, přimět k tomu, aby se tak stalo. Tak beru si to jako úkol a slibuji, že v tomto ohledu zjednám nápravu. Tak, my děkujeme a hlásí se ještě zase pan Šerkézy, nebo je zůstala ručička nahoře, teď nevím, tak se ptám. No, já jsem se hlásil k tomu vypořádání připomínek. Ano. Já jsem se právě chtěl taky jako na to zeptat, asi v tom duchu, že my jsme dělali nějaká jakoby dotazníkové šetření za pedagogickou komoru mezi učiteli a to se zúčastnilo skoro 900 učitelů a teď je tam třeba nějaká připomínka, kdy 80% učitelů bylo pro, nebo třeba to bylo nerozhodně, tak jak vlastně se tenhle dotazník bude vypořádávat. Já dám třeba příklad, že tam byl dotaz, v RVP by měly být zachovány minimální výstupy pro žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, jsou myšleny ti žáci s lehkým mentálním postižením, a to, s tím, aby byly zachovány, souhlasilo 84% respondentů. Ale dovedu si představit, že tam bylo 2000 připomínek a že třeba 1000 jiných respondentů bylo naopak proto, aby se z toho RVP vyškrtli. Ale vlastně, když jsem se podíval do toho zadání Ministerstva školství pro NPI, tak tam už jako bylo, že se teda jako vyškrtávají. A teď nevím, jestli to bylo teda na základě těch vypořádání připomínek, anebo to bylo z nějakého jako vlastně jiného důvodu. A ještě k tomu vlastně zadání Ministerstva školství pro NPI, zatímco vlastně ten první dokument hlavní směry byl jako široce připomínkován, tak ten druhý dokument nebyl vlastně jako vůbec připomínkován, přestože tam je jakoby hodně nových věcí povinných, které nebyly v tom původním dokumentu. O co mi jde, že vlastně jakoby opouštíme ten princip transparentnosti a participace a vracíme se k tomu, kdy byly ty malé revize a že se něco jakoby nařizovalo zhora. Takhle to jako kolegové jako citelně vnímají, že vlastně původně se říkalo, v tom, té specifikaci zadání budou vyřešeny ty věci, které nebyly vyřešeny v těch hlavních směrech. Ale to byly v podstatě jenom dvě věci, které tam nebyly vyřešeny. Jedna bylo, jestli budou zachovány výstupy rozdělené na základní a rozšiřující učivo, to bylo jedno dilema. A druhé dilema bylo, jestli budou uzlové body v 7. ročníku. A žádné jiné dilema tam nebylo. Tak já jsem očekával, že to zadání pro NPI bude obsahovat jenom dva body. A on je to jakoby široce pojaté zadání, které i říká, kolik hodin bude disponibilní, že to bude dvakrát tolik než na druhém stupni, než bylo doposud. A tohle vlastně nebylo vůbec připomínkováno. Takže proto tvrdím, že to je úplně stejný postup, jako byl v té malé revizi, kdy se vzdělávacím oborům seškrtali zhora hodinové dotace. Teď se zase zhora škrtají hodinové dotace a to daleko radikálněji než v té malé revizi, která byla jako velmi kritizovaná. Já se omlouvám, ale já jsem možná jako se v tom ztratila vůbec jako ta otázka. Tak já se tedy zeptám pana Jiterského a pana Ubra, jestli tedy se nestratili a jestli tu otázku tedy zaznamenali a pak tedy poprosím o nějakou stručnou odpověď. Jo, já se pokusím velmi stručně odpovědět. Úplně s vámi, pane prezidente, nesouhlasím, co se týká té transparentnosti. Hlavní směry připravoval tým expertů, který měl název expertní panel. Byl to expertní panel Ministerstva školství. Ten dostal zadání připravit hlavní směry. Hlavní směry první verze únor 2022, veřejné připomínkování, následně zapracování relevantních připomínek, pak vnitřní připomínkové řízení. A protože tam zůstaly dvě otevřené otázky, tak mohlo dojít k tomu, že na úrovni ministerstva v rámci vnitřního připomínkového řízení mohlo dojít k rozhodnutí v těchto dvou otevřených otázkách.
A ministerstvo školství, aby nerozhodovalo právě zhora, tak si pozvalo ke spolupráci tým, další tým expertů, kteří se nad těmi otevřenými otázkami, tak aby dali odborný vhled, protože bylo potřeba dokončit odbornou diskuzi nad rozdělením jádra a rozvíjícího obsahu a uzlových bodů, tak aby tento odborný tým dal podklady pro to rozhodnutí ministerstvu školství. Během té diskuze nad těmi dvěma otevřenými tématy, tedy vzdělávacího obsahu a uzlových bodů, došlo k tomu, že ta rozhodnutí, která odborný tým přinesl, tak měly dopad i do dalších částí, bez jejichž úpravy by vlastně to rozhodnutí o nerozdělení vzdělávacího obsahu nedávalo smysl. Tak proto došlo k tomu, že ještě v některých dílčích nastaveních došlo k úpravě textu hlavních směrů. Ale to už nebyla fáze, která by měla procházet veřejným připomínkováním a vnitřním připomínkováním, protože se jednalo pouze o podklad pro rozhodnutí na úrovni vedení ministerstva školství. Takže neuhýbáme z toho transparentního procesu. Jednalo se o vlastně dokončovací fázi dokončení textu hlavních směrů. A ještě o těch minimálních úrovních. Ano, to je jedna z těch oblastí, ke které se skupina expertů vyjadřovala, a protože se jednalo o doporučenou úroveň minimálních výstupů a protože bylo rozhodnuto, že v rámcovém vzdělávacím programu budou pouze věci, které jsou zavazující pro školy, tak tím se nerušily minimální úrovně, neruší minimální úrovně, doporučené úrovně očekávaných výstupů, ale nestojí v tom závazném dokumentu, ale jsou jeho těsnou součástí a jsou metodickou podporou pro to, aby se mohlo nastavovat vzdělávání podle potřeb a možností každého žáka. Takže nerušíme tu úroveň, jenom říkáme, že v RVP budou věci, které budou školy k něčemu zavazovat. Snažíme se ten dokument zjednodušit, tak aby práce s ním pro školy byla jednoduchá, srozumitelná, jasná a jednoduše uchopitelná. Tak moc prosím o to, ten transparentní proces, a myslím, že i dnešní setkání je jako důkazem toho, že se o tom stále hovoří, že ty otázky probíráme, snažíme se je vysvětlovat a snažíme se je komunikovat. A vy jako člen koncepční pracovní skupiny při NPI přece vidíte, jakým způsobem jsou ty dokumenty připomínkovány, opakovaně probírány, jak se prostě pracuje uvnitř těch jednotlivých pracovních skupin. Prosím, nevytvářejme pocit, že jsme jako ukončili transparentní proces, protože to fakt není pravda. Já bych se k tomu Lidie taky ještě vyjádřil. Tak ještě opravdu minimální doporučené úrovně, my s nimi počítáme, jenom nebudou součástí schvalovaného dokumentu, což mimo jiné umožní jejich snadnější změny, když bude potřeba. A řekněme si na rovinu, že jsou to doporučené výstupy a jsou to doporučené výstupy pro děti s lehkým mentálním handicapem, které sami o sobě ten rozsah těch dětí a jejich schopností na sobě pracovat nebo jejich schopností se rozvíjet je velmi různý a základním principem u řešení kompenzací handicapů je doporučení školským poradenským zařízením na základě komunikace se školou a to vlastně by mělo platit i v tomto případě. To, že zachováme nějakou průměrnou úroveň těch minimálních doporučení úrovně, to by stejně mělo být jenom určitým nějakým náznakem nebo východiskem, protože z mého pohledu 100% ani ty minimální doporučené úrovně nemohou vystihovat to, jak se mohou děti rozvíjet, protože ten lehký mentální handicap je velmi rozdílný. A k té transparentnosti, tady asi Honza už tomu řekl hodně, já jenom bych doplnil, že samozřejmě jednak teď budeme představovat ty koncepce veřejně a počítáme také s tím, že do veřejného velkého připomínkového řízení bude vlastně celá první verze
rámcového vzdělávacího programu. No a tam samozřejmě budete připomínkovat různé věci, to znamená i ty, které jsme převzali se zadání pro NPI, takže ta zpětná vazba od vás určitě nastane, s tím, že ale už bude nějak propojená, koncipovaná celkově do toho dokumentu a vy budete moct posoudit, jak se nám podařilo celou tu věc zvládnout a doufám, že zvládnout ku prospěchu vašemu a dětí ve školách. Tak, já moc děkuju za ty odpovědi. My jsme tak zhruba naplnili těch 10 minut k tomuto tématu a já bych teď s dovolením přišla do slajda. Máme tam několik konkrétních dotazů. Myslím, že právě jsme víceméně zodpověděli, jak budou zajištěny minimální výstupy pro žáky z LMP, tak možná jenom, jestli chcete ještě zopakovat. Než se přesuneme na další dotaz. Jenom bych chtěla prosím připomenout, že může se stát, že někteří, kteří se přihlašujete pravidelně, tak ty dotazy se můžou opakovat, nicméně snažíme se vyjít víc vstříc všem, takže teďko jenom v rychlosti, protože tohle už jsme tady řešili, jak budou řešeny s novým RVP učebnice? Učebnice je samozřejmě velké téma, určitě Honza se k tomu také vyjádří, jenom za mě, co se týče stávajících učebnic, tak už teďka posuzujeme ty učebnice z pohledu, když přijde nějaká doložka, žádost o doložku, na jakou dobu ještě ta učebnice splňuje třeba potřeby toho dosud platného rámcového vzdělávacího programu a už zohledňujeme to, že v roce 2024 už bude platit jenom ten upravený rámcový vzdělávací program, takže už nyní zohledňujeme vlastně to, jaká ta učebnice je ve vztahu k tomu, co již je schválené jako aktuální rámcový vzdělávací program. To je jedna rovina. A druhá rovina je, že připravujeme společně s Ministerstvem školství výzvu, ve které bychom rádi společně s vysokými školami a dalšími partnery připravili speciálně pro základní školy něco, čemu my pracovně říkáme učební materiál. Můžete si to představit tak, že je to něco, co se skládá z nějaké pracovní části pro děti a z nějaké části, která by byla metodikou pro učitele. A byli bychom rádi, aby se tam právě objevili důraz na, řekněme, aktivizující metody, na individualizaci vzdělávání, na ty faktory, které budou zásadní pro úspěšnou realizaci rámcového vzdělávacího programu. Neznamená to, že by stát chtěl vydávat učebnice, má to být takový příklad, jak by ty nové učebnice mohly vypadat. Současně s tím připravujeme jednání, tak jak se bude vyvíjet rámcový vzdělávací program s nakladateli, kde je právě chceme informovat o tom, jakým směrem se ty myšlenky ubírají a jaké jsou ty představy o, řekněme, moderních učebních materiálech. Tak si pan Jiterský k tomu ještě. Jednou větou doplním a potvrdím to, co říkal Kamil na konci, že součástí zadání pro NPI je povinnost NPI komunikovat s nakladateli, s vydavateli a tvůrci učebnic už v průběhu celého toho procesu tvorby, protože chceme, aby při povinném zavedení nového RVP do výuky, tedy ŠVP, napsaného podle nového RVP, měly školy k dispozici dostatečnou podporu učebních materiálů. Vím, že to nebude jednoduché, protože ten proces je velmi náročný, ta tvorba obnáší mnoho práce a má určitou časovou náročnost. Právě proto v tom zadání je, aby už v průběhu té tvorby RVP ta komunikace probíhala, aby nakladatelé, tvůrci a vydavatelé učebních materiálů nečekali až na samotné schválení toho konečného posledního dokumentu a věděli, kterým směrem se ubírá.
No, můj takový sen a vize je, abyste do škol dostali učebnice, které nebudou jenom učebnicí pro děti, ale abyste k ním dostali i nějaký třeba metodický návod, jak s nimi některé věci realizovat. Pokud je budete chtít využít, abyste to mohli využít, a pro ty z vás, kteří ví, jak s tou učebnicí pracovat, máte konkrétní jinou představu, abyste ji mohli používat po svém s dětmi. Tak já děkuji a máme tady další konkrétní dotaz. Jenom připomínám, prosím, dotazy, pokud je máte na naše milé hostitele, tak je prosím klaďte do slajda, zase jsem tam skopírovala odkaz. Tak a další konkrétní dotaz je, jak bude v revizích zohledněn wellbeing, včetně digitálního wellbeingu a duševní zdraví. Je důležité, aby nešlo jen o průřezové téma, ale aby bylo například v oblasti člověk a zdraví, předpokládám. A to je také téma, které postupně řešíme. Ono už v té koncepci vzdělávací oblasti člověk a zdraví už vlastně jsou některé prvky avizované, že bychom rádi právě v této oblasti některé věci udělali, ale jinak ta problematika wellbeingu, teda vždycky, když to říkám, tak to slovo mi přijde příšerné, ale prostě hledáme těžko český překlad, tak ta problematika se opravdu prolíná nejenom tou oblastí člověk a zdraví, nebo chtěli bychom, aby tam byla víc zdůrazněná, ale ona se týká vůbec nastavení toho, jaké jsou vztahy ve škole, vztahy mezi, nejen mezi žáky, mezi žáky a učiteli, ale také mezi učiteli navzájem, protože to je vlastně taky zásadní složka toho, jak se dětem v takovém prostředí daří rozvíjet, jak se v něm cítí a jak se to pak projevuje na motivaci a na chuti vůbec chodit do školy. Takže je to širší věc a pravděpodobně se bude promítat nejen do člověka a zdraví, nejen do průřezového tématu, ale také i možná ji najdete někde v podmínkách pro vzdělávání ve škole. Tak, jestli je to všechno k wellbeingu, tak já rovnou přeskočím na další dotaz. Ten je opět konkrétní. Kdy budeme znát podrobnosti ohledně kariérových kompetencí? Jak to vypadá s legislativní podporou koordinátora KV? A když zodpovídá za přípravu školního plánu KV? Tak a jenom zase technicky. Některé věci, které se týkají kariérového vzdělávání, chceme zase promítnout a teďka, Katko, určitě mi pomůžeš, jestli to bude nakonec v tom osobnostním rozvoji člověk a zdraví, nebo jestli to bude v člověk a práce, to si myslím, že ještě možná je trošku otevřené, ale někde to určitě bude. A co se týče toho koordinátora, tak tam musím říct, že já osobně nevím, jak se to posunuje dál ve vztahu k této důležité pozici ve škole. Jestli tady k té druhé části nemá Honza Jitrský nějakou informaci, jestli jak ono to je možná širší věc vůbec, tyto pozice různé, tyto pozice školní poradenské pracoviště a další pozice, které jsou jakoby při škole. Tak a já zodpovím tu obsahovou část, než on se rozmyslí. Protože jsem také garantem vzdělávací oblasti člověk a svět práce. My v našem návrhu máme určitě podpořit vůbec ten povinný okruh svět práce, který je i v současném RVP jako jediný povinný na druhém stupni. Pak tam máme dalších 7 volitelných okruhů. Takže chceme posunout, aby se na ten svět práce opravdu koukalo tím paradigmatem jako celistvosti a ne jako na pracovní činnosti, tak jak se to někdy zúžuje vlastně ta oblast člověk a svět práce. A jinak to, jak kam to ještě pak pronikne, budeme určitě v dalším procesu řešit. Určitě jsou částečně kariérové kompetence součástí i klíčových kompetencí, takže tam se budeme muset hodně s klíčovými kompetencemi tyhle vztahy vydiskutovat. A základním předpokladem kariérového rozvoje je rozvoj osobnosti, vlastně práce i s nějakými silnými, slabými stránkami.
toho žáka a tak dále. A to je právě ta, i ta část, která se nám provazuje do výchovy ke zdraví, respektive do osobnostní a sociální výchovy, která se teď zpracovává částečně vlastně i ve výchově ke zdraví. Takže jestli to takto stačí, tak. Za mě je ta problematika... Budeme chytřejší v pozdější fázi procesu, až budeme mít na stole první verzi očekávaných výstupů z těch jednotlivých částí. Za mě je ta problematika vlastně podpory dětí, aby si postupně hledali a naučili se plánovat svoji budoucnost. Jedna z nejdůležitějších, co vlastně v té základní škole jim můžeme nabídnout. A vlastně, když se nad tím zamýšlím, tak se týká nejen člověka, světa práce, ale vlastně i dalších témat a hodně se dá udělat i v těch disponibilních hodinách, prostě pomoci dětem otvírat okna do světa a zkoušet si věci v bezpečném prostředí, zjišťovat o sobě nové, neznámé informace a díky tomu si dobře vybrat svoji další vzdělávací dráhu a později třeba profesní. Já se zeptám, jestli tady ještě pan Jiterský k tomu chce něco říct, anebo jestli můžeme překročit dál, nechce. Dobře, tak děkuji. A máme tady další konkrétní dotazy. A tady dotaz, podle čeho tady budou učit základní školy praktické? Školy podle paragraf 16 odstavec 9. Základní školy praktické, tím se myslí, ano, základní školy zřízené podle paragrafu 16 odstavec 9, tak ti vlastně budou postupovat podobně jako v současné době. Aspoň tak předpokládám, že to bude. Minimální doporučené úrovně budou vidět, byť nebudou přímo v rámcovém vzdělávacím programu. A z mého pohledu tam prostě bude potřebná diskuze s SPCčkem, případně s pedagogicko-psychologickou poradnou, ale v tomhle případě asi spíš se speciálně pedagogickým centrem. Ať chceme nebo nechceme, tak i u dětí, které nemají handicap, tak uvažujeme o tom, jak ještě více podpořit jejich individuální rozvoj, protože prostě každé dítě je jiné a i děti s lehkým mentálním handicapem jsou každé trochu jiné, tak ono to vlastně u nich je podobné. Tak já děkuji a když už jsme tady zase nakousli tu metodickou podporu, tak je tam další dotaz, opět konkrétní, pokud se předpokládá výuka dle nového RVP od září 25, kdy budou k dispozici modelová ŠVP? Předpokládáme, že by mohly být, pokud se všechno bude dařit, budeme zvládat, zvládneme připomínkové řízení, takže by mohly být někdy v dubnu nebo v květnu roku 2024. Tak, aby školy měly aspoň rok na to se seznámit nejen s tím RVPčkem jako takovým, ale i s možnostmi, jak ty věci uchopit v případě, že si třeba nebudou úplně vědět rady, nebo že se jim zrovna v tom týmu nebude dařit se dobře domluvit a paní ředitelka či pan ředitel bude muset sáhnout po nějakém takovém opatření, kdy se nakonec dohodnou využít něco, co už je připravené. Tak já děkuji a rovnou tady na to navazuje další dotaz. Kdy a zda vůbec bude možné připomínkovat metodickou podporu například pro žáky z LMP a možná tedy celkově bude vůbec možné připomínkovat metodickou podporu? Aha, tak připomínkování metodické podpory, o tom jsme zatím v tomto smyslu neuvažovali, ale předpokládám, že jakmile vydáme nějakou metodickou podporu a něco nebude sedět, tak se to stejně rychle dozvíme. Takže neuvažujeme o, pokud se to týká minimálních doporučených úrovní, tak ty bude vytvářet skupina odborníků, složená zejména z lidí ze škol, z praktiků, a takže tam vlastně vzniknou minimální doporučené úrovně a pokud tam bude něco špatně, tak předpokládám, že se ty věci
dozvíme od vás, prostě tohle nesedí, a protože to není součástí závazného dokumentu, tak ta změna tam bude, pokud to bude potřebné, vlastně velice rychlá. Ano, právě ta metodická podpora, když to není v dokumentu RVP jako závazná část, kterou schvaluje ministerstvo a musí vlastně projít tím schvalovacím procesem, tak právě ta metodická podpora nám dává větší možnost to jí nějakým způsobem třeba i v čase doplňovat, upravovat, tak jak budeme vidět, jak to funguje vlastně v tom terénu. Takže z mého pohledu vlastně to považuji za pozitivní, že se to takhle rozdělilo, že v RVP je jenom to, co je závazné, a všechno ostatní metodická podpora. Tak, děkuji. Jestli k tomu nejsou další dotazy, jenom případně připomínám, můžete se pořád hlásit, můžete nám položit otázku přímo tady v přímém přenosu. Tak klidně toho využijte, a pokud zatím ručičku nevidím, tak zase přepojí do slajda. A máme tady zase ještě několik dotazů, které se týkají, ještě možná se vrátíme k tomu tématu učebnic, protože jsme to už tady nakousli, tak ať to zase nepřenášíme do dalšího měsíce. Mohu se zeptat, zda školy dostanou finance na nové učebnice. A ještě tady byl jeden dotaz, který hned najdu a připojím. Tak prosím, dostanou školy finance? Myslíte, jestli dostanou víc peněz na učebnice, nebo víte, že... Otázka je, dostanou školy finance. No, školy dostávají... Tak možná pokud tazatel chce doplnit, tak může teďko přímo školy konkretizovat, prosím, jestli... na učebnice v současné době. A jestli očekáváme, že dostanou víc financí, nebo nějak účelově vázané na nákup nových učebnic, to asi nejsem schopen v tuto chvíli říct. Předpokládám, že ten systém bude fungovat úplně stejně, jako funguje doposud. To, že výše neinvestičních výdajů není uspokojivá a kolísá se situací se státním rozpočtem, to určitě vnímáme všichni a velmi intenzivně a silně. Není to věc, která by nám dělala radost, ale taková je prostě situace. Státní rozpočet je v nějaké kondici a je potřeba s touto kondicí nějakým způsobem zacházet. To, že potřebujete a potřebujeme ve školách nakoupit učebnice, protože se mění rámcový vzdělávací program, to je fakt, se kterým se počítá, a určitě předpokládám, že jednání o této potřebě budou včas vedena, tak abyste nemuseli sbírat sběr a schánět peníze na učebnice takovým způsobem. Tak a ještě je tu jeden dotaz, zda by nebylo lepší vydat schválené učebnice. Jestli mohu k těm učebnicím, to byl původně můj dotaz ohledně těch peněz. A tak určitě můžete. Vlastně teď je amortizace učebnic 10 let, to znamená, že školy mají peníze na to, aby koupili novou učebnici jednou za 10 let. Třeba v Rakousku mají, nebo ve Finsku mají peníze, že můžou koupit každý rok nové učebnice pro všechny žáky. Takže těch peněz, co jde v Čechách na učebnice, je jako 10x méně než ve vyspělém světě. A to byl ten dotaz vlastně, jestli budou peníze třeba na to, aby byla amortizace 5 let, 3 roky, 10 let, je to teď, tak co to znamená? To znamená, že bychom teď změnili rámcové vzdělávací programy a školy by měly peníze na nové učebnice až za 10 let. Tak ono je potřeba podívat se na charakter a vůbec jako formát těch používaných učebních materiálů. Nebudu hovořit o učebnicích, ale o učebních materiálech. Protože dovedu si představit, že nějaký učební materiál, byť bych na něj měl finanční prostředky každý rok na nákup nového učebního materiálu, tak prostě není potřeba ho každý rok inovovat a kupovat nový. A naopak v některých oblastech a v některých vzdělávacích oblastech a oborech je ten vývoj
toho obsahu natolik dynamický, že mě možná ani jednou za rok ten učební materiál jako je potřeba ho inovovat třeba častěji. Ale to je otázka podívat se na to, jakou formu a jaký obsah ty učební materiály budou mít, co budou splňovat a následně od toho se dá odvíjet nějaká finanční potřeba. V tuto chvíli, když neznáme ještě formulaci očekávaných výstupů a vůbec definici toho, jak ten učební materiál bude vypadat, je těžké říct, budeme k tomu potřebovat navýšit finanční prostředky, nevím, o kolik procent. Tak, já se ještě zeptám, jestli paní Kejlová nebo pan Stařík mají k tomuto tématu něco. Pardon, já to tady mám useknuté, ale pardon, Michala Staříková, pardon, já to tam mám useknuté, tak se omlouvám. Tak jestli máte k tomuto tématu něco a pokud tedy ne, tak možná přejdeme rovnou na další téma a poprosím tady paní Kejlovou, která se hlásí. Dobrý den, Martina Kejlová, je mě slyšet? Ano. Jsem ředitelkou základní školy běžné i tříd zřízených 16-9, kde jsou žáci s lehkým mentálním postižením a zároveň ředitelkou speciálně pedagogického centra. Prosila bych vysvětlit, neporozuměla jsem tomu, jak bude vypadat metodická podpora ohledně očekávaných minimálních výstupů, kdy mluvil pan Ubr, mohl by mi to prosím pěkně blíže vysvětlit, jakože speciální pedagožky a psycholožky budou doporučovat nějak ty minimální výstupy, oni totiž nikdy neučili a není to jejich ranek. Neumím si to dost dobře představit. A nebo už ještě jinak se zeptám, má už vůbec tvořitelé RVP nějakou představu anebo zatím takzvaně vaří kaši teprve? A nemají představu. A tak jako se mlží teď ještě, bych řekla. Tak můžu? Ano, dobrý den. Já už jsem, paní Kajlová, vám jako na to odpovídal v chatu, ale to jste možná neviděla. Takže ještě jednou. Minimální doporučené úrovně normálně připravíme. Takže jako není pravda, že by nebyly připravené. Jediný rozdíl bude v tom, že nebudou přímo zařazené do toho dokumentu, který schvaluje ministerstvo školství. Budou mimo něj, takže normálně budou existovat. Jo? To my s tím počítáme, že to připravíme, takže tak, jak jsou dneska minimální doporučené úrovně, tak budou i u toho dokumentu nového, jenom nebudou přímo v něm, což mimo jiné umožní právě dělat nějaké úpravy, když bude potřeba vlastně něco upravit, udělat je rychle, protože nebude potřeba k tomu schvalování. Umíte si představit, jak to bude vypadat, když třeba taková škola má třídy zřízené pro žáky s lehkým mentálním postižením od 1. do 9. ročníku, kde je cca 10 žáků, to se bude každému něco tvořit individuálně, třeba řeknu příklad 90 žákům v té škole? Ale tak já stále nevím, v čem ten problém je. Pokud dneska jste se dohodli s SPCčkem, že budete vydávat... respektive dneska to je. To, o čem uvažujeme, je, že do RVPčka se pokusíme dostat větu, že školy podle paragrafu 16.9 i v případě, že budou mít lehký mentální handicap, respektive třída zřízená pro děti s lehkým mentálním handicapem, si budou moci pro tuto třídu udělat školní vzdělávací program. Takže takováhle je naše úvaha. Podle dokumentu, který nebude v RVP? Ne podle dokumentu, prostě si uděláte svůj školní vzdělávací program a když budete chtít využít, tak využijete minimální doporučené úrovně, které budou zpracované v metodické podpoře. Protože ten školní vzdělávací program je vlastně na vás, jak ho sestavíte. Jo, to není o tom, že vám jako někdo nařídí, že ho máte udělat tak či onak. Ale to, co tam teď není a to, co bychom rádi tam dostali a doufám, že nás podpoříte v tom, aby se to stalo, že budete moci postupovat i v případě dětí s lehkým mentálním handicapem tak, že si pro tu třídu vytvoříte školní vzdělávací program. Jako to je třeba možné u neslyšících nebo u jiných handicapů.
A to my máme vytvořený extra zvlášť školní vzdělávací program pro žáky s lehkým mentálním postižením jako přílohu prostě k tomu hlavnímu školnímu vzdělávacímu programu, protože není možné vytvořit 90 žákům IVP, to je nesmyslné, že jo. Žáci mají nejvyšší IQ 75, takže je to jako prostě, samozřejmě, že jsou rozdíly mezi žáky, ale každopádně to IQ 75 nepřehoupnete, nebo prostě někdo, každý samozřejmě i v tom běžném proudu dosahuje různých výsledků, ale žák s IQ 75 nikdy nedosáhne výsledků vyšších prostě. Každopádně se naučí to učivo své dané docela dobře, než ti, co mají čtyřky v běžném proudu. Někdy. To nechci jako paušalizovat nebo ukazovat nikde. No takže my se bojíme toho, že když nebudou ty minimální výstupy v RVP, že nebudou závazné. Ne, ale nejsou závazné ani závazné dneska. Závazné nejsou ani dneska. Jsou to doporučené úrovně. Jsou v RVP a to RVP je pro mě něco, co je, o čem je zmínka ve školském zákoně. O metodické podpoře ve školském zákoně není nic. Mm-hmm, mně to přijde jako, že to nebude legislativně nijak uchopené, že to bude jako nějaký ocásek někde něco, co není legislativně nikde. Prostě každý vám řekne, ale to je nějaká metodická, to nás nezajímá, o tom se ani ve školském zákoně nepíše, ani v žádné vyhlášce, ani v tom RVP se nebude zmínka, nebo... No, bude určitě tam kapitola společné vzdělávání a my na to máme i speciální pracovní skupinu, která se tomu věnuje a je taky vytvořená koncepce jejich. A takže se s tím počítá, že se minimální doporučené úrovně vytvoří, ale taky ta skupina se zaměřuje opravdu na každého žáka. Já jsem o tom s garantkou té skupiny mluvila a není to, jakoby, to uchopení, ta koncepce je nejenom ve vztahu k žákům se speciálními vzdělávacími potřebami a s lehkým mentálním postižením, ale i třeba pro žáky nadané a tak dále. Takže naopak ta metodická podpora se díky tady tomu vlastně rozšíří nejenom pro ty žáky z LMP, ale i pro žáky třeba nadané jakoby na tom, když to řeknu blbě, na opačné straně toho spektra. Děkuji za odpověď. Tak děkujeme. Já se ještě zeptám, jestli paní Vítková nebo pan Veterník, jestli mají k tomuto tématu něco. Já bych se s dovolením jenom tak nějak zeptal, protože mě nějak to teďka uniklo. RVP je závazné. To znamená, to, co je v RVP, je závazné, ale my dáváme závazné věci mimo RVP, aby jsme je nemuseli mít v RVP, jestli jsem to správně pochopil. Já teda samozřejmě, já jsem ten opačný pol, který si myslím, že to tam nemá co dělat, abych pravdu řekl, jo. Ale to mi nebrání tomu, abych se nezeptal na ten dotaz, že jestliže to není závazné, jak podle toho se smí učit? Když pan Jiterský kroutí hlavou, tak možná by mohl odpovědět. No, já se to jenom nějak nepostřeh podle toho. Děkuji. Jo, jenom si pojďme říct, jak to v případě běžných škol funguje, to, jak to bude fungovat v rámci škol 16-9, teď bylo řečeno. V rámci běžných škol přece minimální úrovně očekávaných výstupů smíte použít v případě, že proto máte doporučení školského poradenského zařízení. V tom okamžiku by se ty minimální úrovně stávaly závaznými. To, že jsou teď uvedeny v RVP jako doporučené, není přece závazné pro všechny žáky a my chceme, aby v RVP byl ten obsah nebo součást RVP byly pouze věci, které jsou závazné pro všechny žáky a v případě, že školské poradenské zařízení doporučí úpravu očekávaných výstupů na minimální úroveň, tak ve spolupráci s tou školou bude specifikováno pro konkrétního žáka, jaká ta úroveň a které očekávané výstupy to mohou být. V případě škol 16-9, tak jak o tom mluvil Kamil Uber, chceme vyjednat to, že bude možné napsat školní vzdělávací program pro třídu, která bude složena, řekněme, z
podobně handicapovaných žáků, tak aby nebylo nutné pro každého žáka vytvářet vlastní individuální vzdělávací plán. Takže v případě běžných škol to bude vlastně úplně stejná praxe, jenom s tím rozdílem, že pro ty minimální úrovně si budete společně s poradenským zařízením sahat do metodického. Jo. A můžu ještě jeden blbej dotaz k tomu, protože tady jako já trošku jsem mimo zase. Znamená to, že když mi to zařízení doporučí, tak já ho nemusím akceptovat? Pochopil jsem to správně? Protože já doteďka žiju v tom, hele, tady máš trojku, musíš tam mít minimální výstupy, protože. Tak jako, jenom abych slyšel tady naplno, ne, nemusíš. To je jediné, co chci slyšet. Nebo ano, musíš. No, asi vám neudělám radost, musíte, pokud školské poradenské zařízení vlastně i v komunikaci se školou něco... Ale tady to tak nepadlo, to padlo až teďka. No, doteďka bylo, no. Můžete, jo, proto se ptám. Protože když jsme se o tom před chvilkou bavili, tak tam bylo školské poradenské zařízení, vám dá návrh a vy můžete. Jo? Takže nemůžeme, musíme. Dobrý, děkuji. Děkuji moc krát. Tak já děkuji za odpověď a předám tady slovo paní Vítkové. Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat, jestli dobře rozumím tomu, že před několika málo lety, řeknu třeba 3, 4, doběhla příloha LMP, ta se zrušila a teď se to bude znova vracet na zpátek. Teďko vlastně budou všechny děti, se jim bude dělat vzdělávací program pro děti z LMP a bude to vlastně jako samostatný ŠVP. To, co bylo, to, co se rušilo. Ale pro třídy. Pro třídy nebo pro školy, to je jedno. Můžou ve třídách, ve školách mít všichni IVP, tak umíte si představit 95 IVPček. Já se omlouvám, já bych teda tady předala slovo tady buď panu Ubrovi nebo panu Jiterskému, jestli na tohle tady odpoví. Tak do třídy vám chodí děti, které mají lehký mentální handicap. Teď, ano, ty mají mít... IVP. Teď je třeba 6, mají IVP. Teď myslím celá třída, ano, je jich třeba, já nevím, 8, 9. Takový to počet jich může být, pokud je to lehký mentální handicap. A teď... Vy po diskuzi s SPCčkem naznáte, že ten jejich handicap je přibližně stejný. SPCčko řekne ano, ano. A vy na základě rámcového vzdělávacího programu budete moct pro tuto třídu si vytvořit školní vzdělávací program, pro který využijete minimální doporučené úrovně, které jsou nastavené. Nebo bude zcela evidentní, že ty děti jsou tak různé, že ty minimální doporučené úrovně by některé z nich poškozovaly. A tak si vlastně s těmi dětmi, ty děti půjdou do SPCčka, SPCčko u každého z nich, na jaké úrovni to dítě je, dá nějaké doporučení, například ve vztahu k těm minimálním doporučeným úrovním, že to dítě je schopné někde zvládnout to, co je ještě jako na minimální úrovni z toho běžného očekávaného výstupu. No a vy budete mít třídu složenou z individuálu. To se prostě může takhle stát. Ale je vlastně na vás, abyste v té první chvíli jste rozhodli, jak budete postupovat. Rozhodně nebudeme vytvářet novou přílohu, to se nestane, pouze vyhovíme těm požadavkům, které tady zazněly i dneska, že obnovíme, respektive těm novým očekávaným výstupům nastavíme minimální doporučené úrovně pro děti s lehkým mentálním handicapem. Takže nenajdete je v RVP, ale najdete je v metodické podpoře k RVP.
Děkuju. Jo, ale nikdo po vás nemůže chtít a já teda jsem přesvědčený, jak znám v úvozovkách speciální školy a učitelé a učitelky v nich, tak jsem přesvědčený o tom, že stejně hledáte tu cestu, jak s těmi dětmi pracovat individuálně a vlastně posunovat je podle jejich individuálních možností. Aspoň takhle já znám u nás v kraji speciálky. A ještě jsem se chtěla zeptat, jak to, nevím, jak jako to uchopí to SPC, jak musí tohle to řešit, když mají třeba opravdu třeba v kraji mají několik desítek škol a nemůžou přece znát jejich ŠVP nebo nemůžou o tom ani rozhodovat. No. A nevím, jako ta spolupráce, a když třeba na 2, 3 zaměstnance je třeba 300 dětí, tak jak, jako, jaká je představa teda expertů, no. Že to budou řešit? Jak to děláte dnes? No dnes mají minimální výstupy, ty děti, se jim doporučí minimální výstupy. No a se jim doporučí. A už to řeší teda škola. Ano, na základě tak, jejich ŠVP. Neznají. Tak, takže dneska ve škole uděláte ten krok, že se rozhodnete vytvořit pro tu třídu školní vzdělávací program. No ten je, no jasně, ale ten je na minimálních daný, doporučených úrovních. Máme jeden školní vzdělávací program. A jsou tam jasně dané minimální výstupy, podle kterých se učí děti s lehkým mentálním postižením. A to je celé. No a dneska to uděláte vlastně podobně. Jen využijete minimální doporučené úrovně, které nebudou v RVP, ale v metodické podpoře. A vy jste mluvili o tom, že se musí vytvořit další školní vzdělávací program. No pro tu třídu, pokud to bude jenom jedna třída, že jo, tak já nevím, jestli to bude pro všechny třídy, které tam budete mít. No, počkejte, teď se bavíme o třídách 16-9. Ano. Takže pro dvě třídy by se třeba vytvořil další vzdělávací program. Ale vlastně by to bylo teda jenom vycucaný z toho ŠVP, ty minimální výstupy. Jenom se vlastně předají ty současní. Ty minimální výstupy. Teď vám úplně nerozumím. No, já zase nerozumím tomu, jak byste měl řešit další vzdělávací program, když vlastně v současné době je také vlastně jeden vzdělávací program. Je jedno, jestli je to dítě ve škole nebo ve třídě 16-9, učí se podle minimálních výstupů, které tam jsou. Takže ty minimální výstupy se přesunou a jenom jako se to přesunutý se pojmenuje jako další školní vzdělávací program. Ano, je že tak? Vlastně jsou tam očekávané výstupy, ale realizují se na té minimální doporučené úrovni. Ano. Ano, no ano. A taková vlastně to bude stejný. Čili mně jde o to, jestli se musí vůbec jako to řešit tím, že by byl další vzdělávací program, další ŠVP prostě pro tyhle žáky, anebo jestli to může zůstat jako doposud, že máme jeden vzdělávací program, buď je dítě integrované, nebo je ve třídě 16-9. A máme prostě, a ten program je jenom jeden. Jo, tak jak jsem komunikoval tuhle věc s paní kolegyní, která tyhle věci má v péči, tak jsem z toho pochopil to, že do RVP potřebujeme dostat tu informaci, že pro třídy 16-9 bude potřebné, abyste si mohli vytvořit školní vzdělávací program. Tak to je zatím informace, kterou vám k tomuhle můžu dát. A můžeme ten dotaz vzít příště. Už jenom překračujeme výrazně jakoby ten čas, který je stanoven na jedno téma. Já možná bych tady navrhla tento to teď dotaz vzít na příště znovu. A tenhle ten dotaz my vezmeme a přímo ho skonzultujeme s garantkou oblasti, což je paní doktorka Renata Votavová.
a přímo vám připravíme odpověď na příště, protože teď asi se k tomu teďko tady nedobereme a už se v tom strašně dlouho motáme. A já tady děkujeme. A já tady s dovolením bych překročila zase zpátky do slajda na chviličku ještě, protože se nám tam množí dotazy a našla jsem tam takovou skupinku, řekněme, jakoby obav z toho, že tedy nebudou jasně dané nějaké výstupy a tak dále. Takže já to možná tady teďko přečtu. Je v revizi zohledněna migrace žáků, naráží tím na roztříštěnost, v každé škole je nastaveno jinak a zvýšenou možností distribuovaných hodin se ještě asi zvýší. Jak budou reagovat soutěže, přijímací zkoušky, když nebudou povinné obsahy a jak budou střední školy vědět, na čem mají stavět. Takže to jsou takové, jakoby, si myslím, časté obavy, tak jestli se k tomuto můžeme nějak vyjádřit. Vlastně takový ten obecný strach z toho, že každá škola bude, když to možná tak řeknu, jako ošklivě učit něco jiného. No. Já můžu jenom jako stručně zareagovat na tu migraci. A my máme data o tom, že průměrně nebo meziročně dochází k přesunu žáků v rozmezí necelého 1%. To znamená poměrně nevýznamná část. A pokaždé, když se ten žák přestěhuje do jiné školy, a dělo se to i v době, kdy jsme měli jednotné osnovy, dokonce i osnovy, které se realizovaly v konkrétních týdnech, v měsíci, konkrétní učivo, tak i přesto ten přestup toho žáka nebyl úplně jednoduchý a vždycky musí dojít k tomu, že ta škola provede nějakou pedagogickou diagnostiku, aby zjistila, jak ten žák na tom je v jednotlivých oblastech, co se daří, co se nedaří. Nedovedu si představit, že bychom dokázali zařídit, aby v případě přestěhování jednoho žáka takhle nastoupil do další základní školy a pokračoval, i kdybychom měli jednotné osnovy. To je k té migraci. Co se týká toho, že každá škola bude učit něco jiného, tak my předpokládáme, že může nastat situace, kdy ten obsah, tím myslím teď učivo, bude na různých školách různý, ale povede k rozvoji stejných očekávaných výstupů, tedy k rozvoji stejných kompetencí, k rozvoji stejných dovedností a k budování stejných hodnot v rámci průřezových témat. To znamená, v každé škole předpokládáme, že se bude realizovat na základě jiného obsahu, jiného učiva třeba, ale stejný vzdělávací cíl. To znamená, přestup žáka z jedné školy do druhé může způsobit to, že nebude mít konkrétní znalost konkrétního učiva, ale měl by být rozvíjen ve stejných kompetencích a dovednostech, které se stanou základem vlastně vzdělávání. Tak, což možná je odpověď i k, vlastně k té otázce, co střední školy. S čím můžou počítat? To znamená, můžu spočítat s tím, že budou mít stejné kompetence žáci. Ano, my chceme, aby byl definován takzvaný společný základ, což bude základ pro nejenom pro úspěšné fungování každého člověka v jeho osobním a pracovním životě, ale hlavně kvalitní a hluboký základ pro další vzdělávání každého žáka. To znamená, střední školy budou vědět, co je obsahem toho společného základu a s čím budou moci počítat. Tedy tou změnou si slibujeme, že každý žák, který bude odcházet ze základní školy, bude odcházet vybaven tímto společným základem, který nebude možná hodně široký co do témat, ale bude upevněn a hluboký a bude možné i na střední škole, na jakémkoliv dalším stupni vzdělávání na tomto společném základu stavět. Takže ano, hovoříme o tom i v hlavních směrech, bude třeba otevřít diskuzi o obsahu a formě toho přestupového místa, tedy přijímacího řízení na střední školy, protože ty věci musí být souladné. Nelze měnit obsah vzdělávání, když se nezmění ten přestupový krok mezi jednotlivými stupni, ale tou definicí společného základu chceme docílit toho, že střední školy se budou moci spolehnout na to,
že vědí, s čím každý žák ze základní školy minimálně odchází. Já bych ještě Lidy reagoval na ty olympiády. Jo. Ano, teď je to v chatu tady hodně intenzivní, tak to je skvělé. Já jsem se na to koukal už předtím. To je všechno věcí nějakých stávajících zvyklostí a jestli ty stávající zvyklosti jsou opravdu ideální, protože ty děti i z té matematiky dostanou nějaký společný základ, s kterým budou všechny odcházet, bude nějak pojatý tak, aby to bylo pro ně užitečné do budoucna, ale možná to nebude v tom rozsahu jako dnes, ale místo toho tady máme větší počet disponibilních hodin a to je přece ten prostor, který je fajn nabídnout dětem, které třeba mají zájem o matiku, fyziku, protože si ji oblíbili v tom společném základě a rádi půjdou do matematiky. No a tam je prostor mimo jiné taky proto zkusit s nimi řešit matematickou olympiádu nebo fyzikální. Prostě zkusme se na to podívat tak, že opravdu ty děti mají různé zájmy a z té školy odejdou sice se stejným společným základem, ale jinak si odnesou z té školy různé další zkušenosti, znalosti, dovednosti, kompetence. Prostě podle toho, jak jsou různé, tak také různé to navýšení si z té školy budou odnášet. Mají různý zájem. Někteří o tu matematiku. Tak, já děkuju moc za odpověď. A vidím, že už se tady delší dobu hlásí paní Libuše Hladká, tak předávám slovo. Jestli tedy se ještě stále aktivně hlásí. A pokud ne, tak už je tam připraven pan Šarkézy. Já jsem se přihlásil právě ještě k těm středním školám, že jsem měl dotaz jako vlastně k té jednotné přijímací zkoušce z Cermatu na střední školy v tom přechodném období, protože jeden čas bude část škol učit podle nového RVP a část škol podle toho starého, ještě současného RVP. A ta jednotná vlastně zkouška má jako vlastně reagovat na ty výstupy z pátého ročníku a z toho devátého ročníku, že tam může být jako několik let přechodné období, kdy budou ty výstupy jako různé. A pak jsem ještě zaznamenal, že ministerstvo školství navrhuje, že by se dělaly na střední školy přijímačky z angličtiny, ale část žáků má angličtinu až jako druhý cizí jazyk, takže by vlastně byly znevýhodnění. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli se počítá, že by angličtina byla povinný první cizí jazyk a nemohla by být žádná alternativa. Zhruba, nevím, 6 tisíc žáků má jiný první cizí jazyk a až angličtinu až jako druhý. Takže na nižší úrovni bychom řekli. O záměru zařadit anglický jazyk jako jeden z předmětů nebo jednu z oblastí pro přijímací řízení od vás slyším poprvé. Asi budu rád, když mě o tom řeknete více. A máte pravdu, že pokud žijeme ve vzdělávacím systému, který umožňuje volit si jako první cizí jazyk jakýkoliv jazyk, s tím, že pokud si volím jiný než angličtinu, tak ten další cizí jazyk musí být angličtina, tak zavedení přijímacího řízení pouze z angličtiny je v tuto chvíli špatně. Ale znova říkám, já to od vás slyším poprvé, budu rád, když mě uvedete zdroj, ze kterého čerpáte. Je to jako nějaké vyjádření z ministerstva školství, tak já bych dohledal ten článek, je to jako pro média, takže nevím, do jaké míry je to jasně oficiální postoj. Jo, možná narážíte na jedno z vyjádření pana ministra, který při představování auditu, kde se hovořilo o žácích s odlišným mateřským jazykem, mluvil o tom, že si dovede představit, kdyby pro tyto žáky bylo přijímací řízení v jiném jazyce než v českém, ale to určitě neznamená, že by bylo plánováno zavedení angličtiny. A jestli to tak je, tak se omlouvám, je to moje neznalost, ale to opravdu jsem neslyšel. A děkuju za ten podklad, pokud ho najdete.
Tak já se tam, jestli pan Wagner má ještě k tomuto něco, nebo má jiný dotaz. Já bych jenom vysvětlil, kde se k tomu mohli dostat. Já jsem byl na jednání s panem ministrem, kde byla nabídka ze strany Cermatu, že jsou schopni připravit jako volitelnou přijímací zkoušku i přijímací zkoušku z anglického jazyka. Jo, čili tam to padlo a nevím, jakým způsobem se to mohlo transformovat do toho, že by to bylo jako trošku jinak. Jo. Takže jenom pro vysvětlení panu Jiterskému. Tak, já jsem se chtěl zeptat právě ještě na to přechodné období dvou různých RVP a přijímaček z češtiny a z matematiky, kdy budou v jednom roce jiné očekávané výstupy na různých školách. To je asi věcí práce pracovní skupiny, která se, řekněme, nějakou reformou nebo úpravami přijímací zkoušky zabývá. Já jako popravdě řečeno nevím, jak může vzniknout u někoho vůbec obava, že autoři jednotné přijímací zkoušky tuto skutečnost nějakým způsobem by nezohlednili. Pokud bude jednotná přijímací zkouška. Tak, já děkuji za odpověď a jenom se zeptám, jestli paní Hladké už funguje mikrofon, nebo stále ne. Protože paní Hladké, mikrofon nefunguje, já jsem jí volala. Tak, chcela dotaz ohledně žáků, kteří migrují, šlo jí tam o druhý cizí jazyk. Myslím, že... Takže ve slajdu určitě ten dotaz není, tak ale jako migrující žáky jsme tam řešili. Takže jenom pokud tedy bude žák přestupovat na jinou školu a problematika dalšího cizího jazyka, tak jestli k tomu nějaké vyjádření. Ta problematika, jako jdeme do extrémních situací, které samozřejmě mohou nastat, ale když si představuji reálnou situaci, tak i dneska se může stát, že žák se přestěhuje do školy, ve které nemůže pokračovat v tom jazyce, ve kterém začal na té škole předchozí. Takže to řešení je asi takové, že v budoucnu ta škola buď to bude nabízet nějaký, teda ona bude nabízet nějaký další jazyk, ale jde o to, jestli bude mít dost zájemců nebo nebude mít zájemců. Když bude mít dost zájemců, tak je to úplně přesně stejná situace jako v současnosti. Prostě dítě nastoupí do toho dalšího jazyka. Nevidím jinou možnost, asi záleží na té situaci, jestli nastoupí do 9. třídy nebo do 6. Prostě tam bude velmi záležet na tom, jak škola bude připravená vlastně na tu konkrétní situaci reagovat. Asi to nedokážu teďka vyřešit tak, aby to bylo, aby to řešilo všechny situace, které mohou nastat. Tak, já děkuju za odpověď, doufám, že tak toto stačí. A máme tady jeden konkrétní dotaz zase ze slajda. Prosím o informaci mediální výchova, v jaké formě s ní počítá nové RVP. No, to zatím nejsme v té fázi, kde bychom to definitivně dořešili, kde to bude. Faktem je, že v této chvíli určitě toto téma se zpracovává v rámci průřezových témat. Ale jestli to nakonec skončí mezi průřezovými tématy, nebo jestli ty příslušné očekávané výstupy přejdou do jiného oboru, respektive oblasti, to v této chvíli není rozhodnuté. Tak, já děkuju. Tak, zeptám se, jestli zase, a vidím, že tady pan Veterník má zvednutou ruku, tak přeskočím. Já se omlouvám, já ještě bych se zeptal k tomu nepovinnému, k tomu druhému jazyku, který by nebyl povinný, ale byl by povinně zařazován. Nabízen. Nabízen.
bude nějaké množství alternativ, které budou muset být místo toho. Nevím, jestli mi rozumíte, ve smyslu tom, že když zrušíme druhý povinný jazyk, tak můžeme dětem nabídnout, a teďka si budu vymýšlet, ideální výchovu, můžeme jim nabídnout nějaký speciální kurz, můžeme jim nabídnout tohle. Jestli to bude někde daný, co všechno ty školy budou muset, když tak, nebo takhle, z čeho si ty školy budou moct vybírat, aby bylo místo toho druhého jazyka, nebo to bude na těch školách, aby si udělali svoje de facto RVP, aby z něho udělali svoje ŠVP. Nevím, jestli je zrozumitelný ten dotaz, ale takhle bych se zeptal. Děkuji. Jo, já tomu rozumím, jestli na to můžu odpovědět. V tuto chvíli se určitě neplánuje nějaká skupina nebo definice toho, co by školy měly nabídnout. Uvažuje se o tom, že v zadání bude minimálně jedna nejazyková varianta s možností, aby tou variantou bylo prohloubení prvního cizího jazyka. Což v tuto chvíli nám dává smysl, ale znovu říkám, potřebujeme o tom získat nějaká data, která teď získáváme od České školní inspekce. Přibližně v dubnu bychom to šetření asi měli mít první výsledky, ale neuvažujeme o tom, že by byla nějaká povinná nebo pevně stanovená nabídka a už vůbec ne množství předmětů, které lze nebo které je nutné nabízet. S čím se ale počítá, že v rámci modelových školních vzdělávacích programů ukážeme, jak si s tou disponibilní částí a vůbec s tou strukturou rozdělení očekávaných výstupů do jednotlivých předmětů nebo souborů předmětů nebo témat lze poradit. Takže nebude to tak, že to hodíme na školy a řekneme, vy si vytvořte. Řekneme, vy si vytvořte, ale dáváme vám tady k tomu nějakou inspiraci, návod, metodickou podporu, pro kterou si, pokud budete chtít, budete moct sáhnout. Děkuji. Tak já děkuji za odpověď. Teď tady mám jeden dotaz, který možná mohu zodpovědět sama, a to je dotaz, kdy a zda budou zodpovězeny otázky ze slajda a chatu, na které se nedostane. Tak jenom opakuji, bude na ně zodpovězeno na dotazy ze slajda, protože Slido je ten nástroj, kterým pokládáte otázky panu Jiterskému, panu Ubrovi a Kateřině Lichtenberkové. Takže pokud chcete, aby něco bylo zodpovězeno, pište to prosím do slajda pouze a jenom, chat je pro vaší konverzaci. A jak jste mohli vidět na začátku tohoto vysílání, veškeré dotazy, na které nezbyde čas, seřadíme do nějakých tematických skupin a v rámci té prezentace, kterou jste na začátku viděli, na ně bude zodpovězeno. Záznam si pak můžete pustit, záznamy jsou zveřejňovány na stránkách Velké revize, takže určitě na ně zodpovězeno bude. Tak a já tady mám ještě rovnou, už se pomalu blížíme, máme 10 minut do konce, tak možná je čas na nějaké takové dotazy, které se hodí tak jakoby na závěr. To jsem teda zvědav, Lidie, co to bude. Já bych jenom chtěla říct, že jste velmi milí všichni. Tak já teďko možná úplně milá nebudu, nebo ty dotazy uvidíme. Tak. Tedy nyní upravit ŠVP, aby odpovídal malé revizi RVP a zanedlouho upravovat znovu, kde na to máme brát čas. A k tomu se pojí možná i dotaz, jestli se počítá s tím, že učitelé, kteří tedy jen tak mimochodem musí také učit, tak jestli budou placeni za to, že budou tvořit ještě další ŠVP. Tak. Tak. A možná je to lepší teď nakonec, než příště na začátku. To je asi jedno, ale není to ta otázka, kterou bych myslel, že jako řeknete, je ta příjemná na závěr, ale ona možná i příjemná je, protože... Ne, vy jste příjemní, já jsem vás chtěla naladit. Ta situace je taková. Pokud některé školy vytvořily školní vzdělávací program před 10 lety a od té doby na něj vůbec nesáhly, tak je to asi, není ta situace, kterou bychom si představovali, jak vlastně uvažovat o tom, co s dětmi ve třídách dělám a co nedělám a co dělám ve škole pro to, aby se tam třeba cítili dobře a rozvíjeli se
podle toho, co se děje kolem. Samozřejmě byla tady nějaká povinnost zavést informatiku a ten důvod byl celkem jasný, tak dlouho jsme to odkládali, až jeden pan ministr dostal odvahu říct, už to nebudeme odkládat, protože jsme ve zpoždění za okolními zeměmi a prostě to uděláme. A pravdou je, že v té době, když to rozhodnutí padlo, nebylo ještě úplně jasné, kdy vlastně a zda vůbec proběhne velká revize. To znamená komplexní pohled na to, jestli bychom se neměli podívat na to RVP, které už má taky, já nevím, 18 let nebo tak nějak, prostě dlouhou dobu. Takže bohužel to dopadlo tak, že, nebo já asi řeknu spíš bohudík, je, že ve školách je už řada dětí, které už mají nějaký ten rok možnost získávat informace, respektive získávat kompetence v oblasti informatiky, tak jak je to v jiných zemích. A v některých školách prostě jste se rozhodli nechat to až na poslední rok 2024, takže ta změna se vám bude velmi jakoby promítat do té změny, která přijde s inovací rámcového vzdělávacího programu. A to bylo vlastně na rozhodnutí každého školního týmu, jak ty věci si naplánuje a jak se rozhodne je realizovat. Takže já k tomu asi tolik a pokud čekáte na otázku, zda paní učitelky a páni učitelé a paní ředitelky a páni ředitelé dostanou přidáno na to, aby mohli vytvořit, respektive inovovat svůj školní vzdělávací program, tak já si, Honzo, myslím, že pravděpodobně ne. Děkuji, že jsi na mě přehodil tuhletu milou otázku. Nebo já jsem to myslel jako řečnickou otázku. Jo. Já bych k tomu asi řekl totéž. Nebo toto, ne totéž, toto. Omlouvám se, jsem hodně unavený. Jako učitel si nedovedu představit, že bych vytvářel nějaký dokument, se kterým bych dál nepracoval. A rozumím tomu, že pokud jste vyčerpaní a unavení nejenom z těch covidových dob a z migrace, a teď vás čeká ještě předělávání školního vzdělávacího programu, že z toho nejste nadšený. A rozumím tomu, zvláště v případech, kdy vám školní vzdělávací program nepřináší nic jiného než nějakou administrativní zátěž. My bychom si přáli, aby školní vzdělávací program byl pro školu nějakou vnitřní dohodou o tom, jak se v dané škole organizuje výuka a jakým způsobem je vlastně reflektováno to, jaký dopad ta výuka má. Aby školní vzdělávací program byl nějaký funkční dokument, ke kterému se jako škola můžete vracet a říkat si, jestli ty strategie, které v něm máte popsané, jestli vedou k tomu, k čemu byste chtěli, aby vaši žáci postupně dospívali. Pokud to tak není, tak rozumím tomu, že jakákoliv úprava, a je jedno, jestli přijde jednou za 5, za 10 nebo za 2 roky, tak jakákoliv úprava ŠVP je prostě zbytečnou administrativní zátěží. Naprosto tomu rozumím a i proto budou vznikat modelové školní vzdělávací programy, abyste se mohli nejenom inspirovat, ale abyste třeba části těch modelových školních vzdělávacích programů, pokud se na tom ve škole shodnete, že takto si představujete organizaci výuky ve vaší škole, tak abyste mohli převzít. Jestli je to otázka peněz anebo času, já úplně nedokážu posoudit, pokud neznám vaší konkrétní školu a kolik práce vám dá uvnitř toho sboru tuhle dohodu uzavřít a na tom principu školního vzdělávacího programu se shodnout. Ale rozumím tomu, že pokud je to administrativní zátěž, tak já bych taky chtěl, aby když něco dělám zbytečně a navíc a ke své práci to nepotřebuju, aby když to po mně někdo chce, aby mi to zvlášť zaplatil. Ale znova opakuju, to není ten případ, se kterým přicházíme. Školní vzdělávací program by vám, nám, jako učitelům,
měl sloužit k tomu, abychom věděli, kam jdeme, jaký dopad má mít naše výuka a v případě, že zreflektujeme, že nemá, abychom ten školní vzdělávací program upravili. Tak pojďme se bavit o tom, jakou funkci ŠVP má a jestli vám dává smysl, případně co můžeme udělat pro to, a tím my myslím Ministerstvo školství a NPI, aby pro vás školní vzdělávací program byl funkční dokument, který vám ve vaší práci pomáhá a ne vás zbytečně zatěžuje. Tak, já děkuji, že v rámci transparentnosti jste zodpověděli tyto dva dotazy. A ještě bych se rovnou zeptala, protože to možná trošku navazuje. Je tam taková zase dotaz v uvozovkách obava, že se je tady obava z toho, že metodická podpora časem skončí. Tak můžeme tuto obavu nějak rozptýlit, protože zrovna jste právě říkal, že metodická podpora by měla ulehčit, metodická podpora budou vzorové ŠVP a tak dále. Tak prosím. A v této chvíli to, co připravujeme, tak ta metodická podpora, jednak mluvil jsem o tom, jak pomoci vám ve školách připravit si školní vzdělávací program, to je jedna rovina, ale my počítáme ještě s druhou rovinou a to také s tou, jak pomoci vám učitelům a učitelkám rozvíjet ty kompetence, které jsou potřebné ke zvládání vlastně řekněme individualizace nebo aktivizujících metod, hodnocení a podobných záležitostí. A k tomu připravujeme projekt, který by tady měl fungovat do roku 2028. A v jeho rámci bychom rádi vás pozbudili víc k tomu, abyste se v území víc bavili navzájem mezi učiteli, abyste víc byli schopni si svoje zkušenosti předávat, konzultovat a tak se posunovat. Já jsem z Vysočiny a dlouhodobě jsem přesvědčený o tom, že mezi vámi, kantory a kantorkami, je spousta strašně šikovných lidí a já jsem si to vyzkoušel i v praxi, když jsme připravovali u nás stavebnici, kterou vymysleli koncepčně i graficky paní učitelky z prvního stupně a vznikla úžasná věc a od té doby jsem přesvědčený a ještě se to víckrát potvrdilo, že takoví lidé určitě jsou a to, co my chceme v tom projektu udělat, je podpořit vás v tom nebát se, zeptat se někoho ve svém okolí, jak řeší třeba podobný problém jako vy, nebo si chcete s někým o té věci pohovořit, abyste měli jiný pohled na to, co ve třídě děláte, tak či onak. Tak, já děkuju. My máme poslední minutku a jelikož jste chtěli, abych to skončila mile, tak já tady přečtu ze slajda, a není to sice dotaz, ale budeme končit tedy mile. Děkuji, že se revizi věnujete a zapojete veřejnost. Je to velmi odvážný počin a bude to investice nyní od vás, později od nás učitelů do dalších generací. Tak jsme rádi, že jsou mezi vámi ti, kteří to vnímají takto. Viděli jsme i podobné některé zprávy v chatu, takže my za ně děkujeme. Znovu jenom tedy připomínám, že dotazy, které nebyly vyřízeny, budou zodpovězeny v začátku příštího přenosu. Na ten se můžete těšit už 4. dubna. Pořešíme kapacitu s naší IT podporou a budeme se na vás těšit. Děkujeme, že jste přišli, že jste vydrželi. Vydrželo vás mnoho, takže za to velice děkujeme. A jestli nějaké slovo na závěr od našich milých hostitelů. Já vám chci všem poděkovat, že máte tu chuť jít se sem přijít a ptát se a byl bych rád, kdybyste se ptali ještě víc vás a mohli bychom vám poskytovat odpovědi, které byste velice rádi slyšeli. Někdy to tak není, ale na druhou stranu určitě všichni máme tu společnou vizi, co vlastně pro ty děti můžeme udělat ještě líp, a aby byli připraveni na výzvy, které je v budoucnu čekají. A konec konců jsou to výzvy, které čekají i na
řadu z nás. Takže za mě obrovské poděkování. Já když jsem sem přišel a viděl jsem, že je tady 300 účastníků a pak jsem se dozvěděl, že ani ta kapacita nestačila, tak jsem byl velmi mile překvapen. Takže já všem vám moc děkuji za váš zájem o to, co se bude dít ve školách za pár let. Tak, děkujeme, mějte se krásně. Přetáhli jsme jenom o minutu, tak lepšíme se, je to skvělé. Díky, hezký tak večer. Já také děkuji všem, mějte krásný zbytek večera. Já bych chtěl také, za měsíc. Jo, také bych chtěl poděkovat a jenom říct, že během toho roku a půl vím, že nejsme schopni vyhovět všem, což není důvod pro to, abychom se o to nepokusili. A pokud s námi o tom budete komunikovat, tak je poměrně vysoká šance, že se budeme blížit tomu ideálu. Takže děkuju za váš zájem.